Strana 36, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do slovní úlohy A. Za 10 minut ujel cyklista 3 km. Kolik kilometrů by cyklista ujel stejnou rychlostí za 50 minut? Kolik kilometrů by ujel za jednu hodinu? Tak tohle si vypíšu nějaké důležité informace. Dělám úlohu A a vím, že za 10 minut, takže Ačko, 10 minut ujede 3 km, 3 km. Tak, a teďka tady jsou dvě otázky. Jedna, za 50 minut, 50 minut a chci vědět, kolik kilometrů, a druhá je za jednu hodinu. Tak, a když na to tak koukám, tak mi stačí jenom normálně uvažovat. 10, 50. 50 je pětkrát více, takže i těch kilometrů bude pětkrát více. Takže 3 kilometry krát 5 rovná se 15 kilometrů, takže já už vím, kilometrů. Kolik ujede za 50 minut? No a jedna hodina. To je přece 60 minut. A 60 minut to je 6x víc než 10 minut. Takže tady to bude vlastně 3 kilometry krát 6. A vím, že pokud pojede stejnou rychlostí, takže za jednu hodinu ujede 18 kilometrů. Prověříme řešením. Výborně, máme. Fajn, vypadalo to obtížně a ono to tak obtížné není. Na Bčko se podíváme na dalším videu.